V dnešním videu si ukážeme 3 nejstarší hry na světě. Nebo 2. Uvidíme, jestli budou 3 nebo 2. Co uvidíš, 3 nebo 2? Plánu 3, ale nevím, jestli to budou 2 nebo 3. Koukám. Budou to 3 teda. Jako. Budou to 3 teda asi. Asi uvidíme. Jsme taky nebaví. Ping-pong tady máme. Nejstarší je ping-pong. Nejstarší je ping-pong. Vidíte strašně. Snad ping-pong znáte. Já nevím, jestli znáte tu hru, ale vím, že ta hra je hodně stará. Už to je tak tady 100 let. Nejméně. Jsem tak jako přibližně asi odhadu. Takže 100 let. 100 let. A já ji neumím hrát, tu hru. Já jsem 100 let, že jsem ji ani se neučil, tu hru. Já jsem se ji neučil hrát. Já jsem se ji ani neučil, já jsem si ji hnedka stáhnul. A ani prostě ji neumím hrát, prostě. Nevím, co se tady má dělat. Vůbec nevím. A co jako? Co chceš, jo? Dovedou mi bylo aspoň tak 5 minut. Potom konec aspoň. 5 minut aspoň, protože jako mě fakt natáčet nebaví videa. Baví ho natáčet videa, mě ne teda. To vůbec existuje tady ta blbost. No ale aspoň lidi můžou koukat na moje videa. Kdyby jim něco nebavilo, tak jako se můžou kouknout na moje video, že jo? To je taky jako zábava. Ale nikdo se stejně nikdo nekoukl na to video, že někomu nebaví videa. Nikdo prostě, jestli řekne někdo, že prostě mě nebaví video, mě nebaví, já se na ně nekouknu. Nějaký, prostě já už se nemenu nějaký. Říkajte mi Nepal Sodo, Nepal Sodo. Když jsem jako Nepal Sodo. Nevím, kdo to je, ale... OK. Pasodo. Ale ani prostě jsem se tak pojmenoval, ale... Že se to nějak nepředělalo ani, že ten Nepasodo. Prostě nepředělalo. Že už tam furt naskakuje mi X-Rogame, když už se jmenuji dávno Nepasodo. Prostě nějak nepochopím. Že tam dávají se fotografii, no videa jsou stejný a všechno, akorát že mám jinou fotografu. Vy, mám nějaký Nepal Sodo, se jmenuji, prostě Nepal Sodo se jmenuji. Určitě, že tam musí naskočit vám, jestli ne, tak jste slepý, protože jako to nejde. Slepíš je slepý, že to je drdý i slepíš je slepý. Nebudu si říkat co, ale teď nemám žádný český jazyk, nic. Nemáme taky nic. Nebudeme se o tom teď mluvit. Že máme tady před sebou video. Video. To právě natáčím. Video. Asi co jako mám dělat. Já tu jdu. No. A jo, jsem blbej. Kočka nic se fým. Míčkem. To je blbej. Ty mě nechci mi hrát aspoň. Hrát, jsem rady, vole. Jsem teda rady. Nějak podvádíš, je to nějaký hacker. Určitě to je hacker. Já jsem noob, že hacker a noob. To nejde, nebo profík. Noob, to je profík, pro. A já jsem noob. Co počítá, noob a já jsem noob a on je pro. Protože já to jako nechytám. Já jsem noob a on je pro. Vidíte, on je pro. On je pro a já jsem noob. Já jsem noob a on je pro. Prostě tak to funguje. No vůbec se pro. Bej, on to chytnul. Noob a pro. Ping pong. Vs. Prostě takhle to funguje. Protože já jsem začátečník. Nebo co jsem? Já jsem začátečník. Říkal to, napíšete do komentářů, vy jste tam nenapsali. Za mnou nenapsali nic. Že jste nejhorší.
Určitě už na žádný videa nebudu dávat lajky, ale dislajky, protože jsem rozčílený. Dislajky! Bo taky nic. Dislajky, jo. Na všechny videa dám dát dislajky. A všem lidem dám dislike. Protože já už na to nemám. Chápete to? Na to nemám. A prostě oni se na moje videa nedívají. Nedívají se ani na moje videa. Takže dám dislike. Všem. Všem dám dislike. Jo, já jsem vlastně chtěl tu druhou hru. Jako druhou hru. Tady máme Pac-Man. Pac-Man. To je taková hra Pac-Man. Tam vidíte, jsme napsaný. Jsem tam načítal. Já nevím co. Fly. Tak jdeme. Jsem ready. Jsem ready! Pac-Man. Ještě... Chápete to, to je to bude těžší, mama. Ty vole, že ten člověk je připojený. Ne. Neviděl jsi mě. Neviděl jsi mě! Já neviděl. A on mě neviděl. Onem to musím dokočit. Tak. Dobrý. Nejlepší. Pac-Man. Chlá hra. Nikok. Dvě keče. Otračím všechny peníze za to. Já jen dám dvoj kornu a... Jsem to koupený, jo. Děkuji, fakt. Já to nedokážu nikdy. Jak si lidi a... Už ty si jako... Ty si já už nevím, kolik tam bylo lidi. Co dělají oni? Ta blázna. To asi duch, nebo co to je? Duch asi. A on mě musí najít. Já by nevidím, já tě nevidím, já tě nevidím, vole. Jde za mnou, vole. Co to mám peníze, nebo co to mám? Co se stalo teď? Ach jo. Co to znamená? Pac-Man 2020. To se mně stále, to bude stále jak 50 let. Není babuko, je chvilku. Chviličku, a? Já jsem tě zabil. Ještě tě mám rád. Jo. Cože? To je zajímavý. Tam se sbírá Pac-Man. Zase tohle. To je to OK. OK, teď to musím všechno pozbírat. Ty, co to je drahý? To je levný tohle jako. Jsem si to něco koupit, ale to je prostě za 2 koruny nebo na 4. To je levnoučky. Ať říká co, ale. Ty znáte ty peníze. Watch video. Jako watch video. A 4 koruny, za to si jim nekoupím. Brau.
hrál jsem to, myslím to. Takové rohlíky dva. Dva rohlíky, protože tam to jako... Vždyť jsem dva rohlíky. No ale tak jako, je to nějaký jídlo, aspoň nějakou něco. Koupím si za to něco, jen si nic nekoupit za 2 koruny, to je jeden rohlík. Jeden. Tak jako, když jsem to myslím, že já to tím myslím. Jo. Tak teda, jdeme na tu druhou hru, nebo třetí, nemá tu třetí hru. To je hrozně stará hra, ale hrozně, dalo by se říci. F game. No to já jsem vyhrát. Jo, už mám 8 score, je divný. Správně bychom měli mít 4 nebo 3, nebo kolik, já už nevím, já nevím, kolikrát jsem to. Já to nepočítal, kolikrát jsem. Ne, nebudu to řešit, jo, máme hrát hru a chápete to. Ne, nic, nemáme matematiku, chápete to, nemáme matematiku. Budeme řešit matematiku, ale budeme řešit hru, jak jich to. Je ty hry. Když já natáčím samý hry, proto se jmenuji Xeon Game, ale už se nemenuji Xeon Game, ale jmenuji se Donaleso, já už nevím, jak se jmenuji, ale se člověk ani nemůže pamatovat, Nodoleso. Chápete, já se ani svoje jméno nepamatuju. Xeon Game, že budu pamatovat. Nodoleso, nebo jak to tam bylo napsaný, sakra. To mi to napisí ty komentáře, co tam vidí napsáno. Tak tam jsou tam napsány ty odběratele, tak to na Doleso. Já už nevím. Do Doleso. Jsem blbej, no. Jsem blbej. Nebudu to zešit, jak se jmenuju. Já se potom podívám. Já se potom podívám, jak jsem se tam pojmenoval. Já se jmenuji Xeon Game, já se už jmenuji úplně jinak. No Doleso nějak. Už nevím. No Doleso. Nad něco, já už nevím. Chápete to? Něco takového podobného, no, jak to říkám. Musí to tam přečíst. Já ani fotografii jsem si změnil. 80 score. Pon to 100 core. Stovku. Vy musíte tam zjistit, ach jo, já jsem blbej. To nemůžu ani hrát tohle. Jady. Je to tady 10 let? Nebo kolik? 10. 20 asi. 15 let, no, 15, 16. No. Hodně starý, prosím tě, ale... V čistý době to bylo barevný. Jako, to se divím, jako... Jaký hady byly... Hady, některý hady byly nebarevný. Že tyhle, ty budou tak stají 10 let, by jsem řekl. 10. Já si nejsem jistý, 14 nebo 12 let. 12 let. Typu 12. Jenom ještě poslední, he? Nebo já už nevím. Si se uvidíme u dalšího videa, nezapomeňte dát like a odběr, nebo like a komentář, klasicky like a komentář, jak to říkám, si spletu, odběr nemusíte tam, ne, prostě není, prostě tam neexistuje, jako kdyby neexistoval, like a komentář, mi hoďte na video, by jsem tam mohl moc za něj rád, za like a komentář, protože už jeden člověk se na to kouknul, moc rád jsem tam to koukl, už víc lidí, nejenom jeden, protože to jako nemá cenu. Jeden člověk. Chápete to? Já ne. A co jste získal? 2 či 4. To je nějaký jako... Jo, život nic. Čau, uvidíme se u dalšího videa. Čau.